Já teď si dovolím pozvat na jeviště dalšího hosta, sportovce, velmi talentovaného člověka, který se jmenuje Marek Taclík. Večer. Marek Taclík určitě... Že kohoutkovka, jo? Kohoutkovka, no to víš. Dobrý? Jo, dobrý. A tak nevíš, ty teďko snad to je jako jediný, ne, co piješ? Ne, černý čaj. I černý čaj. Šel jsi do sebe? No, musel jsem. No jo, tak začal jsi sportovat, že jo, hodně. No ani ne. Ne. Já nevím, tady... Honzo, to vypadá, že ty jsi nepřipravený. Nejsem na... Jsem nepřipravený na tebe, Marku, vždycky. Ale pravda je... Ale to si tleskněte, jestli má to dopotřebu, to jako... To se Markovi povedlo, to zase jako oceňme. Jsi první člověk, který mu tleská, když je nepřipravený. No, ale nicméně ty tady nedaleko, v jednom malém divadle, kam se vejde v podstatě ze sportu asi jak jenom šachy, hraješ tenis. Ano. Tenisové utkání, Federer Nadal se to jmenuje. A Studio Rubín, je to tady 100 metrů naproti. Koho napadlo do sálu, který je tak asi jako pětina tohohle sálu, dostat tenisový kurt? Byl to Jakub Prachař. Jakub Prachař. A bylo to dokonce ještě šílenější, protože kdysi v Karlových Varech na festivalu, to už bude tak 5 let, říkal, že by chtěl udělat v Rubínu hokejový zápas. Hokej, no tak to je lepší. To se tam nevešlo, takže tam máme tenis. No tak ono je méně hráčů na to potřeba, ne? No právě. Ono přece na ten hokej střídačku celou. Já teď nevím, jestli to Kuba upravil kvůli prostoru anebo kvůli honoráři. To teď přesně nevím, protože já už jsem... Ty už jsi šel do tenisu rovnou. Platit 10 herců a platit 2 je prostě rozdíl. To určitě. No a jak jsi se připravoval na tenisové utkání? Předpokládám, že jsi si nastudoval. No jasně, podíval jsem se na 2 zápasy. Ano. Ne, na 2 sety, abych nekecal. Takže jsi byl připravený? Nakoupil jsem si knížky, životopisy Nadala, Federera a Gassiho. Jo, tobě neřekli, koho budeš hrát? Ne, řekli. Řekli. A ty jsi ale... to takhle jako z gruntu. No mě zajímal život tenistů takhle. Tak u Nadala jsem přečet první 3 stránky. Strašný. Se nedalo číst. Federer, to jsem udělal tak. Říkám, to fakt ty kluci, nevím, co mám v hlavě. A Gassiho jsem přečet celýho. A ten tam nehraje, viď? Ten tam nehraje, ale z pocitu tenisty, z frustrace tenisty, to jsem tam všechno dal z Agassiho. Jo, ty jsi zahrál Federera úplně, jako by ho zahrál Agassi. Ale nerozšiřujte to, jo. My si všichni myslí, že furt hraju Federera. No takhle. On ten Agassi nehraje, tak by to netáhlo. Prosím tě, no, tak aspoň jsi naučil nějaké aspoň tenisové údery, tak trošku držet raketu. Říkáš tomu raketa, že jo? No takhle, budu zcela upřímný, asi po 12. repríze jsem tomu přestal říkat pálka. Na to tě někdo upozornil? Když jsem řekl slovo pálka, tak jsem podle výrazu poznal, kdo je tenista a kdo ne. Je vidět, že jsi bral nějaký lekce předem, aby to jakoby, ten švih tam byl? Když to představím, ty jsi to představím viděl. Jsem to, no, já jsem to užil nádherně. Tak to není to potřeba, to úplně zvládat, ten tenis. Já jsem v životě tenis nehrál. Nikdy? Ne, nikdy. Byl se na tom někdy podívat nějaký tenista? Myslím Profík, Štěpánek, Berdych. Bylo se na tom podívat několik tenistů. Teď jak jsem nervózně, jak jsem zapomněl, Novák se na tom byl podívat. Novák Djokovic znám. Nebyl. Ten druhej? Pár tenistů i špičkových bylo. A v Litoměřicích se na tom byl podívat celý klub. Tenisovej. Měl předplaceno. Ale včetně dětí. My tam vždycky zapomínáme. Tam oni nikde, protože to chtějí vždycky na tom vydělat. Mělo by to být od 15, vzhledem k hustotě z prostých slov, které tam jsou. Já, tak to je v textu. A hlavně říkají ty tenisti, že jo? Za to vy nemůžete. Za to my nemůžeme. No, my pozejtří jedeme na Slovensko. Jsem zvědavý, tam je taková věta, protože celý je... někdo to viděl.
Tam je taková věta... Můžeš cokoliv, tady nikdo ze Slovenska být nemůže. Tam je taková věta, Slováci to není národ, to je spíš taková nálada. A já jsem teda odmítal, a já nevím proč, to jedeme pozítří hrát do Bratislavy. V plném znění? Já nevím, proč mám v Bratislavě říkat 400 Slovákům tuhletu větu. Protože ono to celkově je proti xenofobii, proti rasismu, akorát to není tak jako výchovný, není to tak, takže to tak nevypadá. A já si nejsem úplně jistý, že to ty Slováci v Bratislavě pochopí. Navíc on jeden z těch tenistů má k tomu Slovensku vztah, ne? No právě, no kvůli tomu to tam je, protože Federer se vzal Mirku. O ty tam hustě mluvíte. No hezky. No hezky, no. A neříkej to jak úplně, to zase nemusíme mít tolik prostých slov tady dneska. Ježíš, už jsem dostal strach z toho Slovenska. Prosím, a ani potom, co to takhle dlouho hra ještě nenapadlo, že by si zkusil ten tenis opravdu? Ne. Stačí ti to bohatě v tom divadle? No napadlo, ale hned potom za kolečko napsal hru v oběžkách a já nevím, co mám. No. Ale ty běžky teda ty mě neminou. Počkej, tam trénuješ, co já vím, tak ještě netrénu, nevím, se dneska v neděli jedu do Špindlu a mám trénink s Martinem Koukalem. Já nechápu, proč mám mít hned nějakého reprezentanta. No budeš se učit tu nejlepší. No ne, my si nazujeme běžky, on mi začne ukazovat, jak běžíme a já než si nazuju, narovnám se, tak uvidím pravděpodobně akorát tu stopu, že jo, takže... Budeš jí držet. počkej, a to je představení Jizerská padesátka. Jenom padesátka. No ne, chci tím říct, jakože 50 kilometrů, že to není žádný stíhací závod na... Ne, je to 50 kilometrů. A protože to budeme v březnu točit jako film, takže v tom Rubínu se neběhá na běžkách. Čili ty opravdu budeš jako na ty zasněžený pláně chodit? Nebudu chodit, a budu běhat. Běhat! Protože pokud se dobře pamatuju, ty v tom představení hraješ nějakého velkého machra, že jo, který zaběhne nějaký rekord? No v tom představení mám těch 50 kilometrů za 3,8 a... Vy tady běháte na běžkách, jo. Tak smáli, protože on je to jako dobrý čas, se mě překvapilo, že to víte, jako. A oni přepisovali, teďka upravovali scénář, tak jsem se těšil, tam to mám za 2,50. No tak! To už není takový problém. Do těch 3,8 se to natáhnout, to víš co, to je jako namáhavý. No ne, jsme v diskuzi, já to chci utáhnout na 3,40. Takže budete opravdu točit a ty opravdu budeš běhat? No jasně. Proto nepiješ, sportuješ, dřeš? Ne. Sportuju jen tak sám kvůli sobě, že jo? Protože už jsem starý, tak to je potřeba, jako no. No taky jsi hrál tu kriminálku, Anděl tam tě taky proháněli. Ty vůbec jako dostáváš vlastně dost jakoby akční záležitosti? Tenis, běžky? Ne, sportovce jsem dostal poprvé teďka, ty běžky, já se na to těším. 50 kilometrů do března neuběhnu, ani kdyby se zbláznili teda. Počkej, ale pokud vím, to bude první filmový debut, to bude Vojty Kotka jako režisér, no. Který poprvé... tak to neodhadnul, koho obsazuje, no bože, začátečník. Pardon, jsem to neuhlídal, v odpovědi bylo jasné, jak mu věřím. Ano. Ne, Vojta... Vojta bude dobrý režisér jednou. Já myslím, že už je, protože pokud vím, tak to byl totiž zároveň jeho divadelní debut, ta padesátka. A vím, že mi vyprávěl, že ho učil, jak má být režisérem. To je samozřejmě vtip, já jsem vůbec do toho nezasahoval. Byl dost zdrchaný, když mi to vyprávěl. Ale to dobrá škola, ne? Tak jako kdo ho má naučit, jak být herce? Tak trošičku záhul jsem mu dal, ale tak to musíš, že jo? Jako já, když jsem byl mladý, tak jsem taky dostal, jako... Hele, prosím tě, jenom jako naznačit, kdybys mohl v rychlosti, jak se režíroval to režiséra? Já nemůžu prozradit, protože... Ty chceš tu roli, víš, v tom filmu. Tenhle ten rozhovor se dostane ven a my za měsíc spolu budeme pracovat. Jo? Ano. Všechny ty fígly, které byly, když se dozví, tak já jsem v tom Špindlu nahraný. Já mám dobře namazáno, ještě to potřebuji uběhnout. No tak potom, co si o něm prohlásil, že přijel z Košic s ukradenýma slepicema, už nic jeho nezbývá.
Tohle řekl Kuba Prachař, byl to samozřejmě nadsázka, přišla si z toho dopisu, že jsme rasisti. Od Čechů, no, nemají smysl pro humor. Kotek je cikán, přitáhnul z Košic. Takhle nějak to tam zaznělo. Takový nevinnej for. Ano. A s tímhletím zázemem do Bratislavy říct, že Slovensko není národ. Co ti zbývá? Ochranka. A ty jsi začínal s muzikou? Pokud teda myslíš, že jsem hrál v 5 letech na housle, tak jo. Kde jsi ty mohl být, kdyby jsi vydržel? Kdybych držel, tak možná v Ústí, v opeře, v propadlišti, jako... Kdybych máknul, teda. Kdybych máknul. A ty jsi nedřel? Já jsem 5 let vydržel hrát na housle, protože v Lidušce nebyl učitel na kytaru, což jsem chtěl původně. A mám z toho za těch celých 5 let jediný zážitek, nevím, jestli si to někdo pamatuje, v 80. letech běžel v České televizi výborný seriál Sandokan. A jediný, co mě bavilo, že jsem přepsal do noc tu úvodní písničku Sandokana pro housle a pro flétny, naučil jsem to celou tu třídu a to jsme zahráli učitelce, nebyla z toho teda vůbec nadšená. Ale to je můj jediný hudební počin. Takže jsi radši přešel k herectví. Prostě, ale mě zaujalo, když jsi kdysi vyprávěl, že tobě udělali takový přijímací zkoušky na nečisto v tom Ústí nad Labem. Že tam, jak vždycky se píše na zeď, jako zítra zkoušíme prodanou nevěstu, tak tam bylo napsáno zítra zkoušíme taclíka. No nebylo to zítra, já jsem šel ráno do práce a na Fermanu, což je takový papír na nástěnce, co se ten den zkouší, co se hraje a tak. Dnes 15 hodin předváděčky taclík. No. A ty jsi měl připraveno? No já jsem hlavně nevěděl, jak rychle můžou se vyvolat žaludeční potíže a takhle, to jsem vůbec... To, ani jsem nevěděl, že to je z nervu, já jsem si opravdu myslel, že jsem nemocnej. Do dneška jsem jim za to vděčnej, protože vlastně to byla fakt... To byla zkouška ohněm. Co jsi předváděl v Ústí? Jedna z těch zásadních monologů, který jsem měl, tak byla Agáta z ženitby. Žena, teda ženský monolog. Takový to ten, jsem si myslel, říkal takový Agáta. Takový ten monolog, co dělají všechny holky, myslím, že do dneška. Já jsem měl tenkrát furt ještě ty vlasy do... To on to teďka nevypadá, jo, ale já měl vlasy až po lopatky. Pak vám ukážu archivní fotky. Hustý vlasy. Hustý to bylo, no. No a pokračuj. Nechci se vytahovat, ale budu. Boris Rezner vyprávil pak všem ročníkům, že to byla nejlepší Agáta, kterou kdy na divadle viděl. Naštěstí to není natočený, takže to můžu tvrdit. No, ano, to můžeš. No a pak už to šlo samo od sebe, že pak už šla role za roli. Pak si opustil různá divadla, dneska jsi herec na volné noze. To vůbec nešlo samo od sebe. Já jsem sice byl v angažmá už ve třeťáku na Damu, ale pak jsem měl takový jako hluchý období a taková ta kariéra, bych řekl, začala v roce 2002, když mě Ondra Sokol obsadil v Osvěřelém západu v Činoherním klubu. Tak. Od té doby už to jede, můžeme říct. Můžeme říct, že od té doby to jede. Zatím. Máš dokonce tolik práce, že už ti lidi nevolají. Což bude mít, obávám se, trošku důsledek, že už jednou zase mít nebudeš, že jo? Ale... No, ten pátý může být vždycky, je to strašný fufr. No? No, já to fakt nechci zakřiknout, to je prostě hned. Na tebe by nelákalo být nějakém angažmá, ne ty takhle vlastně? Ne, to už ne. Už vůbec ne? Ne, nikdy. Člověk nějak tak během těch let zjistí, že vlastně chce být svobodný, že vlastně nechci dělat to, co si vymyslí v umělecký radě a vyvisí se na nástěnce, ale že chce, aby se mě někdo zeptal, jestli chci nebo nechci, že si chci vybírat. A už je to vlastně asi 8. nebo 9. rok, kdy jsem na volný noze, mě to takhle vyhovuje. Vyhovuje to. No. Navíc nemáš rád ty dresy, co jsem slyšel, takový ty divadelní. Někdo opravdu potřebuje ten dres. Ať už je to bohemka nebo nejvícky divadlo u Ivana, je to v pořádku. Jo, ale to ještě neznamená u mě, že když jsem solitár, že nejsem týmový hráč, co se týče třeba toho představení nebo toho kusu, který dělám. To jo. Kam jsi ochotný táhnout zem pro vás? No to já i tak, já nejsem schopný třeba jako Prachar s Količkem to vnímat, že já se tady hraju sám. A do huby dostaneme všichni tři, ale pak jo. Jsi ochotný přiznat, že jsi součástný celku? To už nebudu vůbec jmenovat ty herce, který se ptají, jaký jsem byl. Mě vždycky zajímá, jaký byl celek. No.
v tomhle nejsem solitér, ale jakoby existence takhle jakoby v celoživotní, tak jsem asi solitér. Proto jsem z toho Davidského odešel, ale máme teda do dneška výborný vztahy. To je vlastně i daný tím, že v tom seriálu Čtvrtá hvězda, který byl napsaný přímo pro Davidský divadlo, tak mě Davidský divadlo oslovilo a mohl jsem... Krásnou roli ti tam dali. S nima hrát. A hrál jsi to krásně toho taxikáře 4%, to já myslím, že je nezapnutelný výkon. Jsou lepší buzně na výběr, ale děkuju. Kdyby to nehráli, že jo, možná. Nevím, proč ho psal. Já jsem o tom radši nikdy nepřemýšlel. Nepřemýšlej. Když jsme teda u tohoto tématu, já jsem si zadal do Google, tam občas rád, když si tam zadáš jméno toho člověka, tak do lidi to nabídne takový ty kombinace. Ty si občas rád něco zadáš občas do Google? Občas zadám do Google. No to používám poměrně často, je to dobrá věc. Často, no. Já se bojím, co mi mohlo vypadnout, takže jsem v tom takový střízlivý. To sebe si tam nezadávám teda, to ne. Ne, a tak to já ti můžu zase říct. Ty nabízené kombinace, Marek Taclík, na prvním místě je ženatý. Když zjistí, že nic, tak druhý je přítelkyně. A když zjistí, že taky nic, tak třetí je Marek Taclík hubne. Já ti ještě prozradím, že na čtvrtém místě je Marek Taclík Nightwork, což mi vůbec nedávalo smysl, že jo? Pak jsem zjistil, že ty jsi s nima vystupoval třikrát. Na koncertě. Ano. Dokonce jsi byl asi čtvrtrodin jejich manažerem, respektive tiskovým mluvčím. Pak se ta kapela rozpadla, myslím. Jsem viděl druhý den ráno na iDnes. To video, kdy jsem se stal manažerem, já jsem... Počkej, abych to začal od začátku, abychom se mohli ztratit. Sportovní hala... Ne, to byl festival v Panenském Týnci. Tam jsem prostě se motal i v zákulisí a nevím, jakým způsobem jsem se ocitnul na koncertě Nightwork na jevišti. Dejme tomu, že seš tam. Hraju na klávesi. Promiň, já se dovolím... Abychom nepřepisovali dějiny tak úplně. Já jsem se díval na video. Hraje na klávesu. Ale brilantně. To zase jako... Za mých starých časů byly odposlechy prostě takhle na jevišti. Tady ty malí kluci to mají všechno v uchu. A já jsem hrál na klávesi a neměl jsem v tom uchu nic. Takže jsem slyšel úplný prd. A podle toho videa hrajou normálně přesně do rytmu. Říkal Prachař, že to dalo práci ze stříhat. Ale... Tak nevím. A pak byla tisková konference, kde jsem se prohlásil za manažera a během celé ty tiskové konference nemluvil nikdo jiný než já. Oznámil jsem program skupiny Nightwork na celý další rok a že mám pro ně připravenou novou desku. A pak se ta kapela nějak rozešla, že nějak rozpadla. Pak se rozpadli. No, 14 dní na to, myslím. Co si jim udělal manažera? Protože nerespektovali můj... Myslíš manažerský plán? Manažerský plán. Takže mohli vlastně, kdyby poslechli, do dneška? Do dneška hráli. To je ale škoda, myslím, člověče. Tak jak pro koho? Vojtarik si prý nestěžuje. Prosím tě, co tě čeká dál, až natočíš teda, pokud přežiješ tu 50. i s Hrskou? Já bych tak daleko neplánoval. Je to za měsíc. Hanča Vrbata taky měli dárky na Vánoce. Pardon, se s ním svým vtipu, to je strašný. Ale jde ti to, myslím ten smích, to jako... No, takže nevím. Takže nevíš. Marek Taclík. Thank you.